pánové, my si dáme krivovku. Jo, pánové, vezmem to tím stromovým směr ta vesnice. Modrý budou první, za nima jdeme my, červený uzavírají. Modří na cestě. Ahoj, zkus se to vzít doprava mimo cestu. Přecházím. Si budeme kontrolovat baráky, aby jsme neměli nic v zádech. Takže potom baráku na south. Rozumím. Dveře, okno. Jo. Můžu otevřít? Můžeš. Otvírám. Čistý. Jo. Další dveře, okno čisté. Otvírám. Vstupu. Čisté. Čistý. Super. Budova čistá, můžeme pokračovat. Těm budovám na jistu, osvětleným. No jo, přesně tak. Jdu rovnou bráku. Jo, jsem hned za tebou. Jo, vele dva. Jdu ti to pravo. Jo, levá je vstup do bráku, jdu rovnou dovnitř. Jo. Za tebou. Přibíháme dvůr. První místnost čistá. Vstup doprava. Vstup čistý. Další místnost. Barák čistý, dveře ven. Yep. Otvírám. Vycházíme. Jo, jdu doprava. Jsem venku, jsem to světlo a moc otevřené. Asi bych... Jo, když tamhle, můžem, nevidím nikde nikoho. Vstup. Když tak do toho komplexu, zase tady kousek, když půjdem rovně doprava. Jdu. Friendly, vstupuj dovnitř.
Jakhle hotovo, barák je ještě na levé straně od cesty, ten taky? Ne, na ten co vypadnem. Takže Teď takže tam ten. pokračujeme dál. Jo, přesně tak. Vstup z této strany. Jo, místnost čistá. Jo, značím. Další barák na Soutu. Jo. Tak asi nemáme čáru namalovanou. Aha, já nemám zapojit GPS-ku, rozumím. Pokračujeme dál. Rozumím. Opatrně už se blížíme do vesnice. Už do krokání. Rozumím. Už to vezmeme zprava. Koukám to levo. Rozumím. Kryju 12. a jdu doleva za stěnou. Už jsem to. Je to otevřené, ještě bych to přitáhl dál, až na ty další zatím budovy. Jo, tady asi není vstup, ale... Dobře, tak já jdu dovnitř. Rozumím, taky jdu tady dveřma dovnitř a doprava. Jsem za tebou. Jo, dobré. Můžu otevřít dveře. Jdu doleva. Místnost čistá, vstup do dalších. Schody na pravé straně nahoru. Jo, čekám dole. Jo, vrch čistý. Dveře vylejzám. Jo, bacha, naši před náma. Jo. Asi bych pokračoval dál. Dobře. Jakhle, pak pokračujeme dál na east budova po budově, nebo rovnou ten zájmový objekt? Ale vidíš, máme tu civila, vyslechneme ho a zjistíme co a jak. Rozumím. Tak, Smoky, klidně chyť předek, já ti tím kulometem, já ti chytnu záda a bok. OK. Dobrá, nepotřebujete něco vodu, něco, nějaký medický zásoby. OK, jdem. Tak hodně štěstí. Čistý. OK, jdeme za ostatníma. OK, pánové, dostali jsme informace.
že by to mělo být jedno zbrojní vozidlo do cca 20 lidí a vykládali nějaký zbraně a munici z traku někde uprostřed vesnice. Marty, vítej. Připoj se k nám do skupiny. Jsem tam. Připoj se do skupiny. Frekvence je jednička. Jak budeš... Hele, nepřátelský kontakt na jistu na budově. Takových 100-200 metrů. 150-200. Asi mu 92. Stojí tam na střeše. OK, rozumím, tak zatím ho hlídej. Já potvrzu, jak já tam vidím. Ale Marty, frekvence jednička, napojí se do skupiny, budeš modrý. Já tam jsem ve skupině už. Já jsem jakoby vpravo. Já tě tam ale nevidím. Taky ne. Cože? Já se odpojím. Jo, teď se vidět, dobrý. Tak si jej modrý. Ježiš, sorry. No, super, dobrý, dík. Ale to jsem vyskočil ze skupiny, jo, teďka, že jsem vidět, to je super. Já jsem leaf group, ty ve. Okay. Jako a jedna hezká věc, nokťáky tam neměli. Nokťáky byly venku předtím. Já jsem se nevzal. To nevadí, já vidím dobře zatím, tak snad. OK, no, je, tak jako jsou 4 hodiny ráno, takže by se postupně měl rozednívat. Ale modrý, zkuste se dostat trochu, že se byste neměli lepší výhled na vesnici. Rozumím, berem to na salt. Procházím. Červený, půjdete s náma, jdeme přečistit ten kampon, co je přímo před náma. Jo, Marty. Červený zachytil. Po naše levé je typek. Jsou tam dva, hele. Jo, bacha, máme dva borce v baráku na east od nás. Hned ten první, nejvíc southwest barák. Rozumím, dík za info. Dole v tom compoundu. Jo, jo. Určitě bych... Jo, je tam i ten, to obrněné auto v tom compoundu. Najdem si pozici tak, aby jsme dokázali to auto zlikvidovat. A uprostřed té vesnice jdou vidět, jak Vojtslové, tak i ty vejtřasky, jak tam vykládají tu munici. Stůj, zastavit stát, chce mi. Čumí na nás ten debel, ale to z toho balkónku. On není skoro vidět, je jakoby na té vestové straně. Vidím ho. On chodí zleva doprava, už přišel dvakrát. Nachází dovnitř. OK, my se tam pomalu nasuneme, zkusíme to vyčistit. Jo, když tak tomu kameni na east. No, přesně o těch mluvili. Teď jsem dál. Jsem. Smoky, potom jako kulomeček se někde zapři, abys viděl celou tu hlavní ulici, tam vzadu, víc na northeastu, je taky ozbrojené auto a obsazený barák. Rozumím. Kontakt na balkoně tady je docela close u nás, z takových 80 metrů southeast, azimut 151. Ta dvoupatrová vyvýšená budova jeho východ. Je tam
na balkóně, čumí směrem na northeast, jakoby. Je to daleko. 120 metrů, 127 metrů. Mám to. 111 metrů je ten barák. Já se tady nemám jak zapřít, no. Prostě to se nezapře, ne. A to je jedno, když vlehu, to je dobrý. Tamhle stojí tři kontakty v tom malém komplexu. Už tam někdo značí. Malhaus. Modrý zájem jenom pro info, jak tam detektí budově. Teďka tak za ní hned je technika se třema vojclama, tak bacha. Já víme o tom. Ten druhý technikal nemá o nikou kulometu. Já ho potvrzuji, je prázdný, ale jsou kolem něho vojclové, takže kdyby naskočili. Jinak to nemůžu nějak zapřít, ale to je v pohodě. To všichni. I přes ten výbuch ti vzdálení u nás zatím neví. Ok, dobrá práce. Jeden budete mít v budově. Smoky, smahni ty u toho auta. Rozumím. Už o nás vědí, jsou v alertu. Jo, jsme prezjazení. Už ani někoho dalšího vizuál. No tady jaký tam máte výhled? Máme krásný výhled, někteří co utekli toho hřicího traku, tak šli doleva do budov, někteří šli doprava přes cestu, ztratili jsme na ně výhled. OK. OK, zůstanete nahoře a budete nás kajit. Teď to začneme čistit. Potržujem. Už je vidět i bez nohťa. Teda aspoň já vidím. Ještě jednou. Že je vidět bez nokťáků. Jo, já jsem nepoužil nokťák za celou dobu. Marty, občas koukni i dozadu, jo? Jasně. Ok, já jdu přes ten kopec se kouknu, protože tady to je strašně blízko. Neznámá střelba za náma, směr southeast přes horizont. Ale to bude pravděpodobně 4-3, která byla vysazovaná společně s náma. Jo, protože úhel by se děl. Hele, vozidlo. Mám pocit, že southwest vozidlo.
Máme audio na nějaké vozidlo, zatím žádný vizuál. Možná jíst teďka už. Jo, Marty záda, kulomečík, když tak tu budovu hlídám jíst cestu. Jo, potvrzuju, snažíme se ho spotnout. Jo, máme pick-up southeast. Jo, blíží se po cestě směrem k vám ozbrojené vozidlo. Do 10 vteřin bude nakřižovat se tímto tempem. Potvrzuji, už tam dojíždí. Viděl jsem ho teďka. Kulomeček, jak zastaví, smahneš ho. Rozumím. A asi klidně už můžeš. Ok, spouštím palbu. Jde k nám. Střelec dole, řidič dole. Auto vyřazený. Byl sám, cesta zatím čistá. OK. Červený paket jsem dal. Jsme pod barákom. OK, dva ven. OK, tak se dojdeme ještě vyčistit. Barák čistý, dva ven. Pokračujeme dál na ten kalpant. Zelený to vezmeme zprava podél cesty, červený to vemte zleva. Dávejte bacha, na co střílíte, ještě tu jsou ty civilové. Kontakt, jíst. Mám vizuál na minomet, azimut 044, vedlejší compound northeast. Obsluha byla vyřazena, ale viděl jsem tam další pohyb. Bacha, teď jak tam míříš, jakhle, tak by tam měl vylít za chvilku. Je tam přímo nalevo, jakoby tím, kam míříš. Zastavil se akorát, stojí tam, kouká hlava. Tyjo, ty si perfektně vidíš, já nevidím vůbec nic.
No, já mám daleko, ale jsem si vytáhnu to, no. Jsem koukal po těch kopcích, protože říkal, že by tady mohli být nějaký ostrostřelci se svedečkama, víš, tak aby. Jo, jo. Majku, bacha, máte tam nějaký cíle, jo, hned za zdi. Až za tou druhou, jakoby to vzdálenější, za těma dveřma. Tam jak je ta díra, tak nalevo hned. Už je dole. Hoši, posunu se k těm skalám, co jsou na istu z toho 150 metrů. Jenom jestli budu mít jiný úhel a jestli uvidím na tu příjezdovou cestu. Jo. Rozumím. Maty, vezmem to zprava. Je na střeže. Bachám ty granáty, jestli jsou tam civilisti. Bacha, běží vám tam kam. Přibíhá k blíž silnici. V tom baráku Nord od značky Minomet. Červený, jak jste na tom? V pořádku. Smoky máme nahoze, jestli v pohodě? Jo, potvrzuju, jsem v pohodě. Není tady nic vidět, takže asi se vrátím na vyšší pozici. Je dole, je plná střechy. Dobrá práce. Je to ok, budova až na střechu čistá. Co jsi říkal? Že je to tam strašně otevřené na všechny strany, že je to tam blbé. Jasně.
zkontrolovat, když tak záda. Ještě jednou. Že jdu zkontrolovat záda. Ale jo. Říkám, že jdu zkontrolovat záda, jestli jo, tam něco nejde. Jo, jo, jo. Akorát opatrně tam pak exfil, jo, tak. Jasně, jasně. Červený, vemte to na nord, vyčistit ten compound, my pohřídáme zbytek. Druhou stranu vesnice a pak se společně přesuneme na opačnou stranu. Rozumíme. Kontrolujeme to tady jenom ze zada. Tady modří projekla, přesuneme se na east k těm kamenům víc na south od vesnice, aby jsme nás dokázali pokryt v dalším postupu. Rozumím, my už to stejně pomalu budeme končit, takže pojebujte se postupně na eastu, sejdeme se někde za vesnicí u silnice. Potvrzuju pohybu. Jo, bacha na tu pravou stranu je hodně otevřena. Jo, já si asi vezmu záda. Jo, klidně si můžete vzít jen ty kameny, já vám zkusím pokryt záda, jestli uvidím na tu cestu, nebo aspoň do údolí. Rozumím. Červený pro zelený, tam naše strana jako čistá. Rozumím, my jsme teď na opačné straně silnice, dočišujeme ten zbytek. Rozumím. Červený pokračujem. Modrý, jak jste na tom? Jsme nad cestou směrem na south, spotuju na southu další nepřátelské kontakty, včetně 50 kalů techniky. OK, rozumím. Opouštíme vesnici, vesnice čistá, pokračujem dál za váma směrem.
Jo, když se podíváš u té budovy, tak tam stojí auto, potom nějací ozbrojenci jsou i v té budově v oknách. OK. Ani známka po našich. Tak jo, pánové, naším cílem by měl být ten kampan přímo na té křižovatce. Červený modrý se vydají po druhé straně silnice k tomu kampanu, kdo zelený vás zatím pokryjou. Základem je zajistit tu křižovatku. Pak budeme řešit, co dál. Rozumím. Modří cestě na jich na cestu a potom po cestě ve skrytu ke compoundu. Máme čistit i ty budovy po cestě? Určitě. Toto už jsou přímo ty budovy, kde máme mít to místo setkání. Zelená potvrzuje. Jo. Vstupuji do tohle výstraně. Ten dovnitř, když tak my s Martinem to budeme čistit smoky, jestli si najdeš pak nějakou střechu. Jo. Jo. No, tady asi nenajdeš, no. To je chvíli kompound. On budova čistá. Jo, Marty je tady v té novestu. Dobré, jdu do dveří. Musíme asi na East nebo na West. Jo. Jo, tady je díra. Jo, bacha na vestu, ten compound. Já si už otevřený tomu 50 call. Modrý červený stav. Snažíme se zajistit s autovou stranu levé strany cesty. Zatím kompám čistý. Smoky, zkus tady někde lehnout. Tak ať tě nesmahne ten zvyšitel. OK, když se tam najdete pozice, zajistíme na ten kompám, to počkáme na další instrukce. Marty? Pojď, my vyčistíme tady to, tento bod. Bacha, jsem na místě a máme na mužce. Čisté. Dobře, čistíme ty baráky za tebou, tak hlavně je kryj. Taky na ně máme vizuál. Přes silnici už bych se bavil. Jakhle, nemáme odvahu přebíhat přes tu silnici na tu budovu na západě.
zůstaňte v tom compoundu. Jo, to jdeme asi zpátky. Kryju tu vestovou příjezdovou cestu. Jo, pánové, vypadá to, že 4 trojka nedorazí, vyčistíme jejich půlku města a pokusíme se někde najít. Jo. No. Zatím držte pozice, my to zkusíme vzít po pravý straně na ten barák vedle vás. Začal jeli palbu. Můžu opětovat? Jo, sundejte všechny. 4 kontakty dole. Ten u toho kulometu tam sice stojí, ale měl by být mrtvý. Rozumím, dobrá práce. Máte, jak jsi na tom? V pořádku, a ty mě doběhni. Jeden kontakt se přesouvá pravděpodobně south-east-east. Mám tam na střeše kulomet. Jakl dole. Marty, pojď, vytáhneme to směrem na east, zkusíme fláknout ty kulomet. Jo, Smoky, pořád drž tu cestu, kdyby po něj ještě něco přijelo, se vidím. Jo, no, chytil. Což Amerika. Zelený stav. Tak Matys, teď jsem zlednul, ale jak lasračky musel dostat pryč. Rozumím, potřebuješ tam pomoct. Podrozuju. Bacha, druhá střecha, kde je nepřítel. Vidím ho. Já vlastně, co ti to říkám, kdy ty vidíš stokrát líp než já. Jdeme za druhé. Jo, cesta je pokrytá. Tak co, i zblíží se opět o palpo. Měl by být dole. Dobrá práce, my to tady zkusím zlikvidovat z vrchu. Kryjem tu cestu, dokud se nezvednou zelení. Bacha na ty podvěsy. Ta kurva už toho není vyčištěná pravděpodobně. Je dole.
pohodě? Jo, jo. Já moc nevystrkuju hlavu, tak ty skály přede mnou to schytali solidně. Southeast contact, close. Jo. Je dole. Pod náma, kurva. Jo, Smoky, my na tebe nevidíme. Je to za horizontem, takže tam si to kryj. Ještě vejdeme? Nechce se mít zas daleko od našich. Tak jo, dotáhneme se ke Smoukem. Vozidlo přijíždí vest. Tam nevidím. Stav? Červený, zelený v pohodě. Smoky v pohodě. Vozidlo je vyřazené. Bacha na ty šapnely. Krávo. To vybouchlo po tom granátu. Jo, a i tam, jak jsi to hodil na to druhé auto v té dědině, tak to vyexplodovalo. Jo, jo. To jsem se lekl jak svině. Tak jo, červený, přeběhněte zpátky na druhou stranu silnice, my to pokryjeme, pak nás pokryjete vy. Já vím, vidím. Ale modrý, my to vezmem do té vesnice, aby se nás zkuste nějak po horizontu držet, tak jít nás. Rozumíme, my tam máme dost stromů, takže nejsme schopni pokryt ani všechny střechy. Rozumím. A jak si na tom se střelí vám, chceš nějaké? Ale úplně v pohodě, já jsem ještě nevystřelil ani jeden pás. To s tím RPKčkem, to je dole ten zápek? Jo, on tam stojí. Jo, jo. Já jsem mu pro jistotu dal ještě dvě do hlavy a furt nic. Trochu mě znervozňuje. No co se? Jo, bacha, tady jsme dost otevření, hlavně i z levé strany. Zbraní vozy do před náma na sauk. Ale ten kadr by měl být dole. Jo, potvrzuju. Vidím i minomety na southeast compoundu od toho auta. Ale kontakt south, jo? Jo, přesně ten. Ty, já jsem marný, já ho netrefím. Bacha, někde blízko.
Tady jo, bacha, jsou tady hned pod těma kopcama, Marty. Padá to, že tam je vejtřaska tady pod náma. Ok, mám vzal s minometem. Jo, obsluhu jsme snad neškodnili. Ale kompad určitě nebude čistý. Rozumím. Jinak máme tu nějakou V3S ještě na Southeastu. Dobrý. Jo, zelení pod nama. Jo. Vyjdem ven. Dobré, já vám jdu kryt záda. Takže. Jdeme dál, kovou se zase. South East. Jo, Smoky, když budeš mít nějakou dobrou pozici, ze které budeš jakože mít zacvaklé a podobně, klidně dej vědět, že tam zůstáváš. Jo. Jenom ať víme, kde to je. Jasně, jasně. To je hezky vidět. Co? Kontakt? Dobre. Pozor, tu se s tou vodou za to vetřeskou byl třápek. Jo. Ale mám tu dvoch zajetců. Za vetřeskou. Rozumím, zůstaň u nich. Vyčistíme zatím okolí. Máš pásky, když tak? Mám B. Ale jsou zvězaný. Jinak Milhouse na půlce zásobníku.
Jo, pánové, 4 trajkové zprášil hned po přistání. Kva jsme zajistili, zbylí 3 přeživší jsou pravděpodobně v vesnici Ravanaj. Dočistíme tady ten zbytek vesnice, počkáme, až se nám vozuje jedna trojka a spojíme se s nima. Možná by bylo fajn odvolat ten útok. Nebo spíš stopnout. No máme ještě hodinu a půl, ale bohužel s Vaním zatím nemáme spojení. Jo, pánové, vezmeme zajatce, přesuneme se na regroup, tam se vyzvedne Little. A my se pak přesuneme za 1-3 a společně podnikneme záchranou misi pro zbytek členů 4-3. Jo, si zatím tu na vás počkáme. Ale rozumím, stavím se k vám dolů. Jsme u vás. Máme je vzít? Vezmu je červený, vy to půjdete na pointu zpátky na tu křižovatku, tam počkáme na toho Litla. Dobře, rozumím. Tak jo, červený vezmou zajatce, půjdou uprostřed, modrý jdou vepředu, my to s Matem zavíráme vzadu. Marty, když mám přesuneme se zpátky na regroup. Modře, vydržte. Můžete pokračovat.
Exfil? Nebo ještě někam jinam? Ne, tady ten regrip, toto křižovatka. Ne, tady na té křižovatce počkáme na toho Little, až se vyzvednou zajatce. Nebo respektive zpřátelní jednotky. Slyším Little. Já jsem Martu. Tak jo, červený, vemte zajatce, běžte je naložit. Ostatní zatím krajou. Tak jo, pánové, máme vyrazit na Exfil Bravo. Jsou to přibližně 2 km, modrý Barrow Point. Najděte nám vhodnou cestu. Exfil Bravo je ten Golf 1-3 Endpoint? Přesně tak. Vzal bych to po té pravé straně od cesty po tom vrcholu těch kopců. OK, můžeme vyjasnit. Jdu. Tak já červený, běžte za nima, zavíráme. Zatím máme chvíli klid, nahážte mi stav munice, zásob. Matis 13 zásobníků a 8 výbušných granátů, 5 smoků do granátometu a 5 červených smoků do granátometu. Schýza 9 zásobníků, 2 granáty, 4 smoky bílé. Mike 3,5 zásobníků, 4 granáty. Smoky 6 pásů bez granátů. Milhouse 4 zásobníky, 4 smoky a 2 zásobníky do kulometu. Marty má 14 zásobníků, si pojďte vzít, mám asi 45 jen do podvisu. Malý pojízdný arzenál. Marta, jak někde zastavíme, vezmu si pár zásobníků. No, zadu. South, vidím tam kontakt. Cílem. Mezi skalama. Jeden dola. Dva dola. Mělo v pohodě? Taky v pohodě. Tak
jo, pánové, budeme se přelejvat kupředu. Marty zde. Jinak pozice přátel jsem označil červeným smoukem. Rozumím. Sýzo, jsi poslední. Jo, snad asi. Hodný. Co si dám? Ještě Marty. Ano. Do prdele. Poslední. Jo, můžeš smoky. Tam odrazil od skály. Ano. A ty jsi poslední. Rozumím. Set. Jo. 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 Jdu, poslední. Jo. Výhled na benzínku, je tam Bradlina a M113 američky. Jdu. Rozumím, nebezpečí pomilo. Přejdeme to normálně a míříme na tu benzínku. Golf 1-3, tady 4-1. Blížíme se k vám z Eastu. Dostali jsme se pod nástřel. Nebezpečí zažehnáno. Tak můžete pokračovat na 3. Jo, tak já jdu na West. Jo, zelení jste poslední. Jo, jdem. Jo. Nějak tam byla statika, došeku má 3 kontakty, koukám. Jdeme spod. Really? Má rozhled se. Počtáhnem za sebou to lano. Aby se bylo na co ptát? Tak jo, já se smoukem vyrážím na pozici Overwatch. Musíme se vám něco naspotovat. Na hoze přebíháš vedení tady toho týmu. Dík. Jej. Kam běžíte? Tak už jich dva vku čekáme. Strašně mě uklidňuje, že Zen 113, která nás má podporovat, vystoupil The Gunner. Že mají otevření dveře vzad.
To je jejich kaše, ale ten kanner by měl střílet, nebyt pryč. Právě, že tam přistane za nima granát, všechny to zabije ve mně. Jo, no. A ten gunner nevím, no. Jestli je součástí těch cápů, co jde s ním. No, tak nějakou podporu nám dají, že? Bude to červený po levé straně a modří po pravé straně cesty. Všech minare tu vypadá čistý. A ještě čekáme na jakla. Nebo je fakt, že pomalučku můžem, ale tak, aby jsme nepřekročili někde, kde nás potnou. Ale ten prismek zatím vypadá čistý. Takže pomalu můžete vyrazit. Na cestě. Marty pravá. Overwatch tým na místě, začínáme spotovat. Vozidlo s 50 uprostřed cesty. Největší odpor se dá předpokládat pod minaretem.
Tady už je vidět na ty budovy. Červení, možná když tak přejděte na naši stranu, tady před námi je nějaká zřícenina, půjdeme po té pravé straně, ta je líp kryta. Nástřel na naše straně jednotky. Tak jdem dopředu. Takhle, asi postupujeme dopředu, předpokládám. Jo, pokračujte dál. Přibližně od té červené line bychom vás už měli být schopný pokryt. Rozumím, postupujeme. Jo, Marty, bacha, jdem zachránit naše. Bernardissimo. Jenom pro jistotu. Chápu. Je tam, no. Můžeš tak jednou rem. Vozidlo ještě nevidím, zatím pešáky. Sluha vozidla vyřazená, začnu po vás pálit. Natáhnu doprava tady to zřícení. Zatím všechno, co jsme spotli, tak jsme vám vyřadili. Rozumím, pokračujeme dál směrem Vinaretu. Dobré, vypadá čisté. Čistý. Rozumím, čisté. Červení, jestli dokážete natáhnout po pravé straně k té zdi, bylo by to úplně super. Nebo těm prvním barákům, my zkusíme vzít ty po levé straně cesty. Marty, kryju, přiběhej. Pojď. Máme s váma vizuál. Jdu do toho baráku. Dole čistý. Rozumím, mrknu nahoru. Jeden minus. Mělzy? Jo, jdem za nima. Select, jo. Vypadám jak ty jajíčka, že? Jajíc se tak motám. Až se tak motám. Mám červený na místě.
Já ještě tuto budovu vezmem. Au, au, au. Jsem up, dostal jsem to do zad. Bacha, dal jsem to nečistil. Na čo někdy na levé straně? To je ale náš. Jo, to zní jako ale jen tři náš. A jako jsem vepředu přes zeď. Ale on je asi skrz to, skrz budovu, tak nebo v budově, tak já jdu. Pravá strana vypadá čistě southwest, jakoby. Vole, kde? Divný. Čistý. Na soutu. Minus byl pod mě na minaretem, dostal tady dvě nebo tři naše ajíčka. Galzy? Dobrá práce, zkuste to obejít, když tak víc no, na south east. Jo, rozumím. Modří jdeme na east. Vázal jsem se. Chceš pomoct? Ne, ne, dobrý. Byl tam ve okně někde. Jo, toho jsem dostal. To tu krapé dotevřené, jdu doleva a si přeběhnu přímo ke té stěně. Nebudu přebíhat. Je to otevřené. Je dole. Další, bacha. Je dole. Je dole. Modrý stav. Měli jsme tu dva kontakty v té budově vedle minaretu. Třeba tam pomoct čištění. Zatím jsme v pořádku, akorát postupujte opatrně, jsou různě v oknech a podobně. Jsme naproti na west, přes silnici, vyčistili jsme tady tu budovu. Jo, rozumím, bacha, mezi náma pobíhají friendly. Zkusím to vykrojit. Levo čistě. Dobré, tak jdem asi doprava. V tom baráku, co jakoby od nás na south, tak tam byl na balkoně jeden kontakt předtím, když jsme tam šli, ale asi nikdo se jiný. Mám tu ty naše. Našli jsme dva naše rukojmy. Je zakreslený, bydíš Marty. OK. Tak někdo ať tě tam pohlídá, hledejte dál, měli by tu být tři. Třetí je mrtvej. Popravil jeho, natočil se na kameru. Beru si pásku okay, k sobě. Ještě tak to tam zajistěte. Rozumím, jsme u našich. Červený a díš tak vyrazí na ten south zkontrolovat ještě ty baráky. To byl mi toho mrtvý. Hledám ti pytel na mrtvole. My se asi stáhneme k vám do vesnice. Jdeme tak. Rozumíme. Můžeme pokračovat.
Marty? Marty, slyšíme se? Haló? Shit. Jsme pod nástřelem, jeli ze Southeastu. Jo, ze Southu. I na Westu. Southwest od Minaretu. Rozumím. Všichni se kejte. Dejte rukojmí, ať se nic nestane. Modrý stav? Modrý v pohodě. Ale kde je to naše baterko? Netuším, slezli jsme skvěle do údolí, nevidíme. Jinak Marty, opatrně na Southeastu, ta budova od nás není vyčištěna. Jsem si měl nechal batoh, ty vole, jo, super. Jo, to je 113, ta odjela na Nord, no. Ach jo. Červený tým South zajištěný. OK, rozumím. Marty, zkus ještě čeknout ten barák na East od nás. Opatrně. Stahujeme se zpátky k minaretu. To je čistý. Super, dík. Ale schýzou, když tak tam chvíli vydešte. Rozumím. Akorát máme docela na píču pozici, nemůžeme moc pokrýt ten Southwest a Southeast. Jestli nám pokryjete North, tak South, Southwest pokryjeme. Kontakt West, běží z kopce teďka, tři kontakty. Máme s nima vizuál. Bez vizuálu. Zajeli jsme palbu. Další kontakty na druhé straně. East. Ještě jeden. Vejsou dole. Držíme helikopteru. Jo, friendly. Další kontakty South Bacha, běží tou stejnou cestou. Jsou tam čtyři, co vidím. Rozumím, vidím. Přebíjen. Další kontakty West, kopce zase.
jeho vest čistý. Zežrali mě asi schody, nebo co? Mě taky, no. Jo, pozor, tady ty schody, kde jsou ti naši zajaci, tak zraňují. Celý, ne? Ale Milhouse, pomalu připravte zajace. Helikoptera za chvíli sedne. Trapka, ať se nerozseká. Rozumím. To připravej... Červený, protože, nebo někdo jiný. Ne, ne, ne. My jsme na soutu, hele, půjdeme na red. Dal se na sražky. Nejsem, už jsem, pohodě. OK, no, máš tam smokyho. Jo, smoky, v pohodě, kryj. No, nebo. Já klidně budu kryjit, jestli to. Bacha, tady tě to zraňuje, ty schody, víš, takže moc ani na vás. OK. Vynáším zajace. Na sautu klesla ta hlina? Jo, je na to tak. East. Jdu k ní. Do druhého zájce? Bodybag jsem nechal u silnice. Jo, ještě je tam jeden zájatec určitě. Jsem myslel, že ty ho máš, Marty. Eskortu toho druhého. Marty, vem když tak tu mrtvolu. Budete všechny uhledné, tak řekněte, zkusím se slanit dolů. Pozáci oba sedí, hraně. Marty ještě nese toho mrtvého. Červený už se stáhli. Jsme na soutu v té oblasti, kde jsme měli být furt. OK, začněte se stahovat. Rozumíme, stavujeme se. Tak jo, okolí vypadá čistý dužol. Modřiny, kde se podíváš?